včera šel, tak sám. Ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Za kým jsi to šel a kam? Možná měsíc jen to ví, ale ten nic nepoví. S kým jsi schůzku měl, se ptám. To by nikdo neuhád, na to můžu hlavu dát, jen já znám. Za kým jsi to šel a kam? Ty nejlepší perličky ze zákulisí najdete na Nova.cz.